To je prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstáváme, Bobku, skotačíme. A proč? Protože jsme ve Skotsku. Vtipný, co? Tak tady někde je ten známý Lochneský kopec. Ty, Bobku, a není to náhodou to známé Lochneské jezero? Ne, můj atlas nikdy nelže. A nemáš ho náhodou obráceně? Bobe, můj atlas! Bez atlasu se tady určitě ztratím. A já tě hledat nebudu, ty nešiko. Nebojíš se vlnobytí, viď? To teda bojím. Máme záchranný vesty do kloboučny. Zdravím vás, pánové. Hleďte, nestratili jste něco? Nepřijmete mé pozvání na odpolední šálek čaje? Tamhle bydlíme. Pani, vy tu máte knih? My jsme vašnivé čtenářky, viď, Nesinko? Viď, Bobe? A pan knihovník je náš kamarád. Slyším hlasy, paní Nesi. Koho to tu máte? Boba a Bobka. Vy jste jistě přiletěli na naši oslavu, vidíte? A jakou oslavu? Přece svátek naší Nesi. To je divný. Tady je všechno divný. I ten pan knihovník. No jo, vždyť on nemá kalhoty. Co se děje, Bobe? Zemětřesení. Nepák, hoši. Dudy, už to začalo. Jihočeské dudy. Skotské, Bobku, jsme ve Skotsku. Musíte je vidět. A hlavně slyšet. To je moje dudy. No tohle. Tady mají všichni chlapi sukně. To pochodují. Pane, proč tady tak mocně dudáte? Aby ta strašná příšera viděla, že se nebojíme. Jaká přra? Loká panstvo. Povídám, hoši, zera pryč. A co Nesinka? Ta tu přece bydlí. Honem, musíme varovat. Nesi! Kde jsi? Nesinko! Rychle z vody. Kde jste? Co se stalo? My se tu s mámou šploucháme. No právě. Honem ven. Řádí tu strašná příšera. Opravdu? A jak vypadá? No to my nevíme, ale je strašně zná. Happy? Tak to se na ní podíváme. Och ne, příšery kupí! Zachraňte se, kdo můžete, prchejte! Kde máte nohy? Vezměte pryč! Pánové dudáci, čeho se bojíte? Králíku, stojí za tebou! Hoši, žádné hrdinství! Utíkejte! Ale to je psi s Nesinkou. Ti vám nic dají. Taky přišli na oslavu, že jo, pane knihovníku? Správně, Bobe. Chlapi, tohle ještě nikdy neviděl. No já jsem to říkal vždycky. Není včera jako příšera. A není dudák jak vy, Bobe. Ale mě už bolej nožičky.
No tohle nám stejně nikdo na světě neví. Nazdar, nazdar. Nashledanou. Ahoj, králíčkové. Šťastnou cestu. Ahoj, příšerky. Bobe, já bych spal. No tak spí. Bobe, můžu v sukni, když myslíš, jo, když já už nemyslím, já už spím. Tak dobré.